Liberci a Jablonci nad Nisou instalují do autobusů a tramvají takzvanou chytrou folii. Ta podle výrobců dokáže bránit přenosu koronaviru. Dopravní podnik chce tímto zaručit bezpečnější cestování v MHD. U instalace byl redaktor Mladé fronty Dnes Tomáš Lánský. Druhý nejčastější způsob šíření koronaviru na mádle autobusu nebo tramvaje vydrží virus i 3 dny. Dopravní podniku měst Liberce a Jablonce nad Nisou teď testují způsob, jak tomu předejít. Zavádíme do všech našich dopravních prostředků antibakteriální antivirové folie. Toto opatření nahrazuje ten stávající systém, kdy jsme všechny dotykové plochy madla čistili dezinfekcí. Folii lze lepit na cokoliv, co přichází do kontaktu s lidmi, tedy například madla a tyče v tramvajích. CoverSafe je antimikrobiální ochranná folie na bázi zinku, která prokazatelně ničí viry, bakterie a plísně, včetně koronaviru. Je prakticky neviditelná, vydrží minimálně 4 roky a velice snadno se aplikuje. Dopravní podnik chce díky folii také ušetřit. I když teď jezdí tramvajemi a autobusy méně lidí, znamenají vládní opatření zvýšené náklady na dezinfekci. Podlahy, madla a všechny části, kde se ty lidi držejí, plus okna a tak dále. U autobusů to je složitější malinko, tam se provádí kompletní úklid jedenkrát týdně na každém vozidle. Chytré folie chce liberecký dopravní podnik instalovat do všech svých 100 autobusů a 60 tramvají. Přispěje tím mimo jiné k návratu ztracené důvěry v cestování veřejnou dopravou. Pro CNN Prima News Tomáš Lánský.